výtah. Takže tady asi vstoupíme. Jo, co to je? Jaká chodba. Co to bylo? Kdo ví, ale tady je slepá ulička. Ne, tady je zpátky výtah. To je, nebo jak? Hej! No tak mě to zabilo, no. A hele, to je SCP-173. A ten jak přežil? No, jedno. To je nějaký čínský SCP-173. O? No, tak ukaž, co to bude tentokrát. Ara 51, jo. Ale světla se zasly, co si počne? Co budu si dělat? O! O, to jde teď po mně. Či prosím. Vždyť, ale to je doslova to stejný. No. To je zase další bludiště. Ne, to není bludiště. Odsaď se něco objeví, že jo? Tady odsaď přijde nějaký bubák a budeš nás nahánět zpátky k výtahu. A nebo ne, a nebo se nic nestane. A ne, to ne, není to sám. Je. Hele, to je spawn? A co se stane, když půjdeme jakože tady? Nic se nestane. Všechno je to falešné. Je to fasáda postavená vlád. Aha. To je doslova tady tohle. To je doslova tady. To je takovej ten FNAF, ne? A že mi jako budete ignorovat, jo? Takže můžu jakože dělat něco tady, počkat se čudlíky. Můžem tu něco dělat. Já tu ty animatroniky přilákám, sledujte. Tady jsou, pojďte. Hele, to jsme někde na Sahaře. Hele. A nebo tady přijde na nás Siren. To je nějaký domeček, tu hrát na klavír. Doslova já. Mám. Už se někdo snaží bloupat, dostanem s tím. Tady někde bubak, ale ani nejde. Jo, tady asi východ nebude. A tam byl, no, pozdě. To je farma. Tady bez tak na nás přijdou ty krávy, co tu byly za těmi ploty, že jsme si dělali ty burgery. A nebo pigy. Tak to mě vystrašilo. No. Pigy, nebo musik. Jako bych to neříkal. Červený, pig už se štve, a nebo ne. To mě tak napadá, co tady vlastně za bubáka.
Jo. Jo. Ah! Ah!